Jen ať jsou spory, ale ať se bojuje s rozumem a poctivě. Tomáš Garrigue Masaryk. Já vás vítám u 38. epizody podcastu Životopis. Já doufám, že se máte dobře. Já teda tuhletu epizodu budu vydávat až tak za 3 týdny od doby, co nahrávám, protože potřebuji trošku náskok. Ale musím říct, že dneska, konkrétně 5. srpna, je fakt obrovský vedro, takže já doufám, že se moc nezafuním, protože je mi opravdu hic, a to já léto a teplo fakt miluju, ale teď už by to jako chtělo trošku letního deštíku. No, každopádně jsem ještě chtěla říct, chystám nějaký novinky. A pokud vše bude jak má, tak se veškeré informace dozvíte ve 40. epizodě, která bude taková tematická, nebo bude na jedno téma, bude se skládat ze 3 kratších životopisů, 3 významných osobností, který spojuje jedno určitý téma. A myslím si, že bych to u těch kulatých epizod mohla tak nějak jako zavíst pravidelně. Víc už tomu neřeknu. Jinak pokud nechcete, aby vám něco uteklo, tak určitě sledujte Instagram životopis.podcast. Já jsem teďka dělala nedávno i Q&A, který jsou uložený ve výběru. Kdyby vás třeba něco ohledně podcastu zajímalo, tak tam padaly docela zajímavé otázky. Dost bylo řečí, jdeme se podívat na jednoho z nejdůležitějších Čechů v historii. Tomáš Masaryk se narodil jako Tomáš Jan Masaryk 7. března 1850 v Hustopečích. Jeho tatínek Josef Masaryk byl Slovák, pracující jako kočí u statkáře Natana Redlicha a byl teda negramotný, číst a psát ho naučil až právě jeho syn Tomáš. Maminka pracovala taky na stejném statku jako tatínek, ale jako kuchařka a služebná. Mluvila spíš německy než česky a jmenovala se Terezie Kropáčková. Do Josefa se zamilovala a vzali se v srpnu 1849 v Hodoníně. Dohromady měli 5 dětí, Tomáše, mladšího Martina a Ludvíka a pak ještě měli syna Jana a dceru Františku, ale oba dva zemřeli ještě jako děti. Tomáš chodil do Čejkovické obecní školy a potom, co vyšel obecnou školu, nastoupil na reálné gymnázium v Hustopečích. Pak přišel na gymnázium ve Strážnici, ale ani toto gymnázium nedokončil. Jeho rodina byla hodně chudá a tak ho ve studiích nemohli podporovat tak, jak by si přáli. Šel se následně učit i do Vídně, na zámečníka, pak na kováře, do Čejče, ale tam taky dlouho nevydržel. Nastoupil jako podučitel Hustopečského reálného gymnázia a chystal se studovat na německojazyčném klasickém gymnáziu v Brně. Do toho všeho si přivydělával tím, že učil a doučoval děti bohatých rodin. Když studoval v tom Brně, tak ho finančně podporovala rodina policejního ředitele a s jeho rodinou taky odešel do Vídně, kde dostudoval na akademickém gymnáziu. V roce 1872 odmaturoval, to mu bylo 22 let, pak nastoupil na filozofickou fakultu také ve Vídni. Dál se živil jako domácí učitel a protože připravil syna generálního rady anglo-rakouské banky úspěšně na maturitu, kterou taky složil, tak ho potom, co Tomáš v roce 1876 dokončil doktorát, vzali na cestu po Itálii. A cestou zpět se Masaryk rozhodl na rok zdržet na univerzitě v Lipsku. Tam potkává mladou klavíristku Charlotte Garrigueovou, která byla dcerou bohatého newyorského podnikatele. Už 10. srpna 1877, když bylo Tomášovi 27 let, se zasnoubili. Svatba potom proběhla 15. března 1878 v New Yorku. Já jsem se celý život tak nějak vzadu v hlavě ptala, proč si vzal jako prostřední jméno příjmení své ženy. Nikdy mě to nenapadlo hodit do Google. A teď jsem to ale zjistila a jsem z toho úplně dojatá. Příjmení své ženy si vzal primárně jako výraz obdivu a vážnosti ke své ženě a také jako výraz rovnoprávnosti mezi mužem a ženou, takže palec nahoru. Pak se vrátil do Vídně, kde se živil hlavně suplováním na střední škole, přednáškami a taky si půjčoval peníze od přátel, protože finančně moc dobře ohodnocený nebyl. V březnu 1879 ve 29 letech habilituje a stává se z něj docent. Mimochodem, téma jeho habilitační práce bylo sebevražda jako masový sociální jev v současnosti a vyvolala velký zájem i ve světě. A celkově, už když byl studentem, tak hodně psal a napsal řadu studií a odborných článků. Po dokončení školy šel opět učit, tentokrát na univerzitě a bezplatně.
V roce 1879 se jemu a Charlotte narodilo první dítě, dcera Alice, a o rok později syn Herbert. Po narození syna Herberta taky zmínil církev. Odmala byl silně věřící, matkou vychováván jako katolík, ale už během studia na gymnáziu o své víře začal pochybovat. Co mu hodně vadilo, takže musí chodit povinně na zpověď a taky to, že je katolický život pokrytecký. 31. srpna 1880 byl přijat do Českobratrské církve evangelické. Všeobecně ale nebyl moc oblíbený, jak pro svoje názory ohledně katolicismu, tak třeba proto, že bojoval za svobodu slova na univerzitách, nebo protože prosazoval, aby nebyla povinná náboženská výuka, také byl pro zavedení mravní výchovy. Pak se stal aktérem celonárodní aféry ohledně sporu o pravost královedvorského a zelenohorského rukopisu. Ty byly nějaké starodávné básně a Tomáš žádal, aby se ověřilo, zda jsou pravé, ale dostal se tím do sporu třeba s Janem Nerudou nebo Eliškou Krásnohorskou a podle nich byl vlastně zrádce, když toto požadoval. Tahle kauza mu nebyla příjemná, ale nedohledal jsem k tomu nějak nic víc, nebo respektive asi by bylo složitý se tady v té kauze nějak víc vrtat. V roce 1882 se 32-letý Tomáš i s rodinou stěhuje do Prahy a nastupuje tu jako profesor filozofie. A hned si taky vytvořil spoustu odpůrců. Měl prý příliš otevřený přístup ke studentům, příliš vědecky vysvětloval určitá témata a katolíkům vadilo, jak prezentoval své názory na katolickou církev. V roce 1885 založil revue Antenaeum, kam psal články a také v něm poukázal na to, že je nutné, aby byla založena ještě jedna česká univerzita, protože ta v Praze nestačila. Také se ve stejném roce stal hlavním redaktorem nově vznikajícího Otova naučného slovníku, ale na této pozici se zdržel pouze 2 roky, pak rezignoval a mohla za to nespokojenost Jana Oty s Tomášovou rychlostí a kvalitou práce. Každopádně v tomto období se pomalu začal pohybovat v politice. Prosazoval nový politický směr, realismus. Začal vydávat další časopis, ten se jmenoval Čas, ten byl teda proti tomu prvnímu časopisu pro širší spektrum lidí a propagoval tam on i jeho spolupracovníci své politické názory. Profesor Václav Vlček, který poskytnul Tomášovi a jeho rodině svou vilku v Praze nad Nuselským údolí, pomáhal zase Tomášovi založit časopis Osvěta. Osvěta se jmenovala i ta vila, kde Tomáš s rodinou bydleli. Dokonce se v této vile narodil 14. září 1886 Tomášův syn Jan. Bohužel krátce poté byla rodina nucena z vily odejít, a to primárně kvůli sporům o ty rukopisy, o kterých jsem mluvila, protože se do toho začaly vrtat nějací 2 profesoři historie. Jak jsem říkala, ten spor tam byl opravdu nějak složitější. Masaryk začal intenzivně hledat politické uskupení, ke kterému by se přidal. V roce 1890, když mu bylo 40, tak byl přijat k takzvaným mladočechům. S těmi také získal mandáty v Říšské radě celorakouského parlamentu. Ve Vídni pak předložil svůj návrh na zřízení druhé české univerzity, a to na Moravě. A tomuto tématu se věnoval opravdu dlouhodobě, psal o tom v časopisech a scháněl podporu jak obyčejných lidí, tak i ve vědecké komunitě. V roce 1893 se mandátu vzdává kvůli sporům s vedením strany, které bylo dost radikální. Také se mu mezitím narodila dcera Olga, a to v roce 1891. Masaryk hodně kritizoval to, jak mají Češi omezený rozhled, a taky vystupoval proti pověrám o antisemitismu. Díky jeho úsilí se obnovil proces se Židem Leopoldem Hilsnerem. Toho odsoudili za vraždu mladé české dívky Anežky Hrůzové Spolné. Kolovala pověra, že Židé využívají krev mladých křesťanů pro rituální účely a obřady. A právě tuto vraždu považovala veřejnost za rituální a Masaryk žádal to prověřit a přehodnotit. A stejně jako v případě, kdy vrtal do toho, jestli jsou ty rukopisy pravé, tak na něj spoustu lidí ostře útočilo a vygradovalo to tak, že zvažoval, že odejde do zahraničí. Jeho žena Charlotte ho ale přesvědčila, aby zůstal, že jeho místo je prostě v Čechách. Díky, Charlotte. Když s ním pak později Karel Čapek sepisoval knihu Hovory s Masarykem, došla otázka i na Hilsneriádu, jak se té kauze říkalo, a Tomáš se k tomu vyjádřil následovně. Zlá kampaň byla ta Hilsneriáda. Když jsem se musel rvát z pověru o rituální vraždě. Já jsem se zprvu o ten Hilsnerův proces nezajímal, ale přijel za mnou můj bývalý žák z Vídně, spisovatel Zygmunt Mintz, Moravan, a ten mě přiměl k tomu, že jsem vystoupil. O rituální pověře jsem znal knihy berlínského teologa Starka, který vypsal Vznik a historii té pověry. Řekl jsem panu Mincovi svůj názor o věci a on to oznámil veřejnosti v Neue Freie Presse. Tím jsem se dostal do té mily.
No a na základě tohoto procesu pak Masaryk sepsal dvě brožury, kde apeloval na nutnost revize tohoto procesu. A dostáváme se do roku 1900. Masarykovi je 50 a zakládá Českou lidovou stranu pokrokovou, později přejmenovanou na Realistickou stranu. Také různě přednáší na školách a publikuje v časopisech. V létě 1902 dostal pozvánku od amerického milionáře Charlesa Crane, aby přednášel na Chicagské univerzitě a rovnou uspořádal spoustu veřejných vystoupení, a to hlavně pro americké Čechy a Slováky. Stejně tak učinil, když se do USA vrátil v roce 1907, to se účastnil kongresu o náboženské svobodě v Bostonu. Protože byl v letech 1907 a 1912 opět zvolen poslancem Vídeňské říšské rady, tak toho využil, protože v roce 1912 předkládá opět návrh na založení druhé české univerzity v Brně. K tomu přihodil přes 7000 petic, kde česká, moravská i slovenská města prosí, aby se univerzita zřídila, a to urychleně. O rok později vydává v němčině své úplně nejrozsáhlejší dílo Rusko a Evropa, protože ruská kultura ho fascinovala. A co se týče té univerzity, tak k tomu se hned za chviličku dostanu. Studoval odbornou i krásnou literaturu a i hodně často se setkával s Rusy, takže čerpal i z osobních zkušeností. Rusko do té doby navštívil celkem třikrát v letech 1888, 89 a 1910. Když byl v červenci roku 1914 na dovolené v Sasku, zasáhnul ho start první světové války. Byl fascinován tím, jak Němci ochotně a dobrovolně narukují, to u Čechů neviděl. A taky tím procitnul. Do té doby zastával názor, že by se Rakousko-Uhersko mělo reformovat do moderní federace, ale došel k názoru, že lepší varianta bude ta, že se český národ trhne od Rakouska-Uherska a stane se nezávislý. Zároveň pokračoval v tom, že přemýšlel o uspořádání Evropy tak, aby fungovala jako federace demokratických států. A na tom byly 50 let poté postaveny základní myšlenky a kameny Evropské unie. Na podzim 1914 odjel na západ Evropy, v prosinci pak do Itálie a z Itálie do Švýcarska, kde pobýval v Ženevě. Tam se sešel s přáteli, kteří ho varovali, aby se nevracel v žádném případě do Rakouska-Uherska, neboť je na něj vydán zatykač. Zůstal tedy v Ženevě a i toho využil, protože 6. července 1915 pronesl na půdě Ženevské univerzity projev k 500. výročí upálení mistra Jana Husa. V tomto projevu vyhlásil válku habsburské nadvládě. Pak odcestoval do Francie, konkrétně do města Chamonix, a v tomto městě pod nejvyšší horou Evropy Mont Blancem se sešel s Milanem Rastislavem Štefánikem, kterého kdysi učil a který tam nyní působil jako meteorolog. Protože z návštěvy v Itálii si odnesl fascinaci tím, jak dobře působila sicilská mafie, že byla skvěle organizovaná a utajená, rozhodl se založit tajný spolek, českou odbojovou organizaci, kterou pojmenoval Mafie s tím F. V září 1915 za Masarykem emigroval i Edvard Beneš a následně se přesunuli do Francie. Tam se k ním připojil i Štefánik, ten se jim hodil, ve Francii měl kontakty a byl v podstatě místní. Mimochodem, nejenom, že jeho žákem byl Štefánik, ale i Beneše Masaryk učil. V Paříži zaúkoloval Beneše otázkami ohledně vytvoření Československa a pak odcestoval do Londýna. Tam se na univerzitě King's College stal profesorem pro slovanské záležitosti. A v Londýně moc teda dlouho nezůstal. Přesunul se v únoru 1917 ve věku 67 let do Petrohradu v Rusku. Tam začal budovat československou legii. Ta se skládala z přeběhlíků, zajatců i Čechoslováků žijící v Rusku. Do konce roku vybudoval armádu o 50 tisících legionářů a stejný počet jich měl jako zálohy. Vojsko mu říkal tatíček a byl pro ně nejvyšším velitelem. V Rusku si Masaryka vážili, líbila se jim jeho myšlenka a podporovali, a i když Československo ještě neexistovalo, tak s ním jednali jako s prezidentem Československa. Uspořádali mu vojenskou přehlídku, vítali ho na akcích Čestné stráže a nebo ho vítalo místní obyvatelstvo. V dubnu 1917 se do první světové války přidalo USA, a protože bolševická Rus uzavřela mír s Německem, pro Masaryka už nebyla úplně ideální politická situace v Rusku, takže se rozhodl přesunout se do USA. Zvolil opravdu náročnou cestu přes Sibiř, Japonsko a Kanadu. V USA si dal za úkol zapůsobit na prezidenta Woodrowa Wilsona, a tak už po cestě z Ruska mu poslal zprávu o stavu Ruska. Na cestu do USA se vydal vlakem 7. března 1918, v den jeho 68. narozenin, a do cílové destinace se dostal 5. května,
Toho vítal dav jásajících lidí u Michiganského jezera v Chicagu. Uspořádali 2000 průvod na jeho počest a zasypali ho květinami. Hned po příjezdu začal organizovat kampaň mezi Čechy a Slováky žijícími v USA na podporu samostatného státu. V USA pak jednal se spoustou diplomatů z různých zemí, psal do novin články, dělal přednášky a měl štěstí, že jeho žena byla Američanka a tak měl i nějaké místní kontakty, které mu taky pomohly v jeho propagaci. Když Woodrow Wilson potřeboval poradit ohledně Ruska, přizval si právě Masaryka, protože ten o Rusku věděl opravdu mnoho. A když ho 19. června navštívil v Bílém domě, řekl mu, že jediná šance, jak zastavit válku, je ta, když se rozbije Rakousko-Uhersko, který byl největším spojencem Německa. 18. října 1918 se Wilson vyjádřil tak, že podporuje vznik samostatného Československa. A o 10 dní později, 28. října 1918, podepisuje Washingtonskou deklaraci, která je braná jako zakládací listina demokratického státu Československé republiky. Tím bylo Československo uznáno jako samostatný stát a 14. listopadu byl Tomáš Garrigue Masaryk zvolen prezidentem. On a jeho dcera Olga se vydali na cestu zpět domů, protože ta tam byla s ním, a jeli lodí z USA do Británie, z Británie na lodi do Francie, vlakem přes Itálii a Rakousko do Prahy. 19 vagónů, 2 lokomotivy a před ním vlak s legionáři. Takhle velkolepý byl příjezd prezidenta do nové země. Hranice překročil 20. prosince 1918 a první zastávku měl v Českých Budějovicích, kde lidé zaplnili náměstí a pojmenovali ho po něm. Zde pronesl proslov a pokračoval dál do Prahy. Vystoupil na Wilsonově nádraží, kde ho uvítacím projevem vítal spisovatel Alois Jirásek. Pak Masaryk projel Prahou, kde ho lidé vítali, v Národním divadle hrály slavnostní fanfáry, pařížskou ulicí, kterou lidé nádherně vyzdobili, projel také a na Staroměstském náměstí ho vítalo tolik lidí, že se tam skoro nevešli. Ve Sněmovní ulici složil oficiální slib prezidenta republiky nad Národním shromážděním a mimochodem triumfální jízdu Prahou absolvoval spolu s předsedou sněmovny Františkem Tomáškem v automobilu Laurin a Clement 200 řady S, protože to bylo auto, které bylo brané jako nové a demokratické. V císařském kočáře ho pak následovala jeho dcera Olga se svým bratrem Janem. Po této cestě Prahou se zastavil ve Veleslavínském sanatoriu, kde vyzvednul svou ženu Charlotte. 22. prosince pronesl svůj první projev na Pražském hradě, pojmenovaný První poselství. A protože byl prezident, tak využil toho, že může udělat krok, po kterém už léta volal. V roce 1919 podepisuje zákon, kterým byla zřízena druhá česká univerzita v Brně, pojmenovaná po něm, Masarykova univerzita. Ta měla pro začátek 4 fakulty, lékařskou, právnickou, přírodovědeckou a filozofickou. Pro druhé volební období byl Masaryk zvolen 27. května 1920, protože od svých 13 let navštěvoval Sokol, tak se účastnil 7. všesokolského sletu, přijel na něj na svém koni, oblíbenci Hektorovi. O pár měsíců později jen tak přežil nebezpečnou trombózu. Ono přece jenom už mu bylo 70 let, nebyl nejmladší a opravdu se všichni obávali, že dojde k nejhoršímu, ale naštěstí přežil. Když se zotavil, tak dál tvrdě pracoval na tom, aby všem dokázal, že jsme moderní a vyspělý stát. Měl i ideální politické kolegy Edvarda Beneše, svého žáka, toho udělal ministrem zahraničí. Štefánika chtěl jmenovat také. Bohužel ten ale za záhadných okolností byl sestřelen a ještě v roce 1919 zahynul. Alojze Rašína udělal ministrem financí, ale ten bohužel také brzo zemřel při atentátu v roce 1923. Antonín Švehla, premiér, byl také jeho přítel a jeho další přítel, Karel Kramář, seděl v opozici a byl i přes přátelství s Masarykem jeho velký politický protivník a odpůrce. To mi přijde takový zajímavý. V roce 1923 po dlouhé vleklé nemoci umírá jeho žena Charlotte. Její roli a pozici první dámy převzala dcera Alice, která se třeba zasloužila o založení Československého červeného kříže. Po smrti ženy málem zemřel i Masaryk. Smrt Charlotte ho tak vzala, že po nachlazení chytil zápal plic a opět málem nepřežil. Když se z toho dostal, dohlížel v roce 1926 na stavbu Sokolského stadionu na Strahově. Tam pravidelně dojížděl na Hektorovi na kontroly. V květnu 1927 je 77-letý Tomáš potřetí zvolen prezidentem. O rok později byl přítomen položení základního stavebního kamene nové budovy Masarykovy univerzity v Brně. Různě cestoval po Československu a také se v roce 1927 vydal jako první hlava státu do Palestiny, tedy do dnešní Izraele.
V Tel Avivu, který tou dobou teprve začínal růst a stavět se, je na jeho počest do dnešního dne kavárna Masaryk. V roce 1928 finančně podpořil stavbu galerie Mánes na Masarykově nábřeží v Praze. Tehdy se tak to nábřeží teda ještě nejmenovalo. Vzhledem k tomu, že rád jezdil na koni, asi vás nepřekvapí, že byl poměrně častým návštěvníkem dostihů ve Velké Chuchli. Na sokolské slety v roce 26 a 32 opět přijíždí na Hektorovi a k výročí 15. narozenin Československa v říjnu 33 už se Prahou prohnal na novém koni v čele přehlídkového jízdního vojska. 24. května 1934 se po čtvrté stává prezidentem, ale už je mu také dost let a trápí ho zdraví. Rozhodl se, že i přes zdravotní komplikace chce poprvé přednést prezidentský slib sám. Do té doby to vždycky dělal předseda sněmovny. Bohužel už skoro neviděl a chtěl přednášet z paměti, tak mu museli občas připomenout, co má říkat. Tenhle projev byl také vysílaný československým rozhlasem. Protože byl ale opravdu hodně nemocný, nejenom, že samozřejmě nemohl jezdit na koni nebo chodit do sokola, ale taky nemohl mluvit pořádně a ochrnula mu v důsledku nemoci pravá ruka. Už byl taky tak unavený, že už odmítal pracovat a poměrně to prodlužoval. Abdikoval z důvodu špatného zdraví až 14. prosince 1935 ve věku 85 let. Pak se odebral odpočívat na zámek v Lánech. Naposledy se ukázal na veřejnosti 4. července 1937 na oslavách na úplně naplněném stadionu na Strahově. Na začátku září téhož roku je oznámeno, že vážně onemocněl a i když se ven pouštěly zprávy jenom o tom, jak se jeho stav zlepšuje, tak opak byl pravdou. 13. září veškerou snahu jeho lékaři vzdávají. Tomáš Garrigue Masaryk umírá 14. září 1937 v přítomnosti jeho nejbližší rodiny a Edvarda Beneše a jeho manželky Hany. Masaryka hned nabalzamovali a provedli pitvu. Jako příčina smrti byla uvedená hnisavá bronchopneumonie pravého dolního laloku plicního a oboustranná hypostáze plicní, pokud tomu někdo rozumíte. Takže ho zradili plíce. 15. září ho vystavili na zámku v Lánech a i přesto, že to nebylo oficiálně oznámeno, tak mezi lidmi se to rychle rozkřiklo, že tam je, a během 24 hodin se s ním přišlo rozloučit 60 000 lidí. 17. září večer rakev zavřeli a převezli ho na Pražský hrad a 21. září byl vypraven státní pohřeb, který trval 9 hodin a pak byl uložen na Lánský hřbitov do hrobu k jeho ženě Charlotte. Tento pohřeb popsal v úvaze Cesta 9 hodin Karel Čapek, který byl na pohřbu přítomný, stejně třeba jako Jaroslav Seifert, ten zase napsal báseň 8 dní o dnech, které předcházely pohřbu a jak byly ponuré. Zajímavosti nakonec mám dneska jen dvě, nějak jsem nebyla schopná toho dohledat víc, protože to nejhlavnější už jsme si řekli. Každopádně jsou lidé, kteří zpochybňovali to, že Tomáš je synem Josefa Masaryka. První takový podezřelý bod byl v tom, že jeho matka a otec od sebe měli věkový rozdíl 10 let, což nebylo v té době vůbec běžné, stejně jako to, že Terezie byla poměrně vzdělaná, zatímco Josef byl negramotný. To nejsou moc dobré důkazy, samozřejmě, láska se nevybírá, ale jistá hypotéza tady je, že Tomáš je syn císaře Františka Josefa I., protože se našel jeho deník, kde je poznámka z konce roku 1849 o tom, že Kropácek Erl, něco jako Kropáčková, tak se jmenovala Tomášová matka za svobodná, je vyřešená. No a o pár měsíců později se narodil Tomáš. Tak moc se tato, dalo by se říct, konspirační teorie brala za samozřejmou, že měla v roce 2016 proběhnout analýza DNA příbuzných Masaryka a císaře Františka. Celou tuto akci ale stopla pravnučka Tomáše Garrigua Masaryka, Charlotta Kotíková. Takže jak to bylo, se pravděpodobně nikdy nedozvíme. Mimochodem, co si myslíte o těchto konspiračních teoriích? Já třeba konspirační teorie miluju a trochu si na nich ujíždím, tak by mě zajímalo, jestli to třeba máte taky tak, tak mi dejte vědět. A já třeba občas můžu na konci nějakou konspirační teorii přihodit, když teda bude o čem, jako třeba bylo minule u Walta Disneyho. No a každopádně nakonec už jenom krátká zajímavost. Masaryk byl oficiálně uzákoněn, ano, existuje na to zákon číslo 232, lomeno 1935 sbírky, že je prezident osvoboditel, což rozhodně nerozporuju a naopak děkuju, že byl tak odvážný a osamostatnil nás. K jeho 70. narozeninám se také Národní shromáždění shodlo na tom, že Masaryk se zasloužil o stát a tento jeho titul je taky uzákoněn. No, to by bylo pro dnešní epizodu všechno, já už jsem úplně spocená až na maličku u nohy. Já vám děkuju za pozornost a příští čtvrtek zase ahoj!
Veliká láska, láska bez výhrad, láska celého člověka k celému člověku nemůže pominout léty ani smrtí. Tomáš Garrigue Masaryk.